Čau, tady tady je Michal a Vekir. Čau tě. A vítáme vás u tohoto speciálního dílu Skyblocku. A kde to jsme? To tady to nějaký malý, nepoznávám to. Co myslíš? Já nevím, kde jsme a bojím se, bo tam nějaké koule letají. Jo, tady vítají zase kolem nás nějaký kuličky, co tady nikdo hned se hraje, že jo, Vekir? Ale hej, já tě shodím ještě raz. Ne? No tak prostě jsme tady na Skyblocku na serveru fanpařba.eu se myslím jmenuje, IP zase bude tam i v popisku videa, takže si můžete připojit, zahrát a já jsme si tady ještě trošku, my si tady už pokáceli ten strom, spadly nám z toho takhle dva saplingy, jedno jabko, 6 dřeva, nekrať to všechno. Neverím vlastním očem, mám 8 chunks a jde mi to, budem radšej ticho, dám si 5. A co tady na tom Skywalku budeme dělat teďka? Co? Nic. Jo, či já se pouštím stopky, jinak dneska máme čtvrtek 19. února a je teďka skoro půl čtvrtý odpoledne. Proč jsme na našem serveri, tam vyslal tvůj Goro. Můžeme se prostě nešlo připojit, no. A ty toho ne, protože ty by občas taky ne. Že? Ne. Cíkan. Tak já. Tak co? To je rasismus. Bajgazekir zmizel v nicotě. V nicotě. Tak jo. Ne. Jsem se pomněl, jsem to tam napísal, to jsem to napísal. Už ani nevím nic. Či ne. Už koniec. Čeho? Ne, dobré, už ne. Už ne. Už ne. Už ne. Juj, kamo trošku. Malinko bugnu. Megazeky lítá pod světem. Proč lítáš pod tím světem? Au, au, au. Já už kluk, pojď. Ej. Ještě jsem pískeň. Zmizel v nicotě. Dobré, už kľud, ideme na čo robiť. Jo, tak, a co? Nevím. Čo to má? Kopím to. Nie. To je svině. Ale to má, že to jsi nejka taky schodil. No, ty mě viackrát už. Jak to vám vypadá ve středu země? Nechaj ma. Ne? Leď. No ale jsem se soustředil. Počkejka, začnu. Co, kde to jsem? Nějaký ten. Já jsem tady. Skočil dole, já jsem na spawně. Já jsem byl nějaký temnotě, já nevím. Temnotě. Temnotě. A ty teďka si. Ty jsi moc tady zase zakopal, že jo? No, ne. Kau. Zůstaň tam, ne? Co tam zůstaň? Ne. Spadni, ne. Spadni. To je moje taktika. Tak jo. Cute panda 16 zabil. Ne, já tu nesom. Ah, vážně? Chceš si hrát taky? A písať mohu nějakou? Co tu rozkopím? Pěkně?
Počkej, jsme o to ale přišli. Nechaj ma. Ani paní Čimáva. No ještě jsem přišel o kýblík, na to jsem říkal. Na čo jsi se sebou bral? Já tě chtěl vytrolit, děti, já hodím lávu a... A tady. To bych chtěl já. Ale na to jsem přišel o lávu. Hmm. Co, tady to stejně asi. Ten hrací Skybox máme na serveru. Teďka by vám to do té série nesedělo. Nevidím přes ten chat zaspomnovaný, spadni. Si ho musím zmenšit. Ne. Nebo nechám ho tak. Kdo jsem v temnotě? Dobrý. Island. Dej. Uspadni. Kabelvák. Uhyhyy. Chceš vidět výtah, který je vysoký 90 bloků? Někdo psal v chatu. Ne. Tvoj nějaký rychlý. Už mám jeden kill a jedno zomretě. Počkej, co máš nějak? Ne, ty ma nezabíješ, čau. Mám jedno slidičko a padám. Škoda. A já už mám dva killy. Nein, ich bin Schweizer. Ne. Applaus for Mega Zekir. Škoda, že nejde Skybox, som tam, ja hral za kamerou, som natiažil 400 kobolstónov. A asi cez polku staku fuck toho. Ako sa volá? Sněhu? Ano. No, tak aspoň mohl jsme jako po tom pokročit. Když tam je toho baráčku. Nein, Schweine. Schweine kaput. Ještě mám Schweine kaput. Goru kaput. Ty budeš brzo kaput. Nebudem. Goru našu cestu do středu zeme. Zekiruj ta. Pocvěta. Udělal jsem 154 bordelů. Dneska už štěstí nemáš, čo? Dneska už a nemáš, čo? Čo? Já dělám štěstí. To byl profit, to jsem byl profit. Já neštěstí. Ty máš štěstí, tak maximálně štěstí. Je, švajne, švajne, švajne. Ne. A ještě jsem mu dal. Kolko máš HP? 2,5. No tak to pojde ľahko. Tak pohľadím, když sa nešne. Nie, nie, nie skáč, ale keď máš tak malo HP, ja chcem killy. Pravda, to uvidel. Vidím, co jsi nikde, ne, tak to jsi. Tady je. Ne, švajne, švajne. Skáču za tebou. Nie, neskáč, ty ostan tam. No tak ale už tam ostaň vždy. Švajne. Jú, tady sú XP-čka na spavnu. Hej, ja som si simol. Si zmenším chat. Isant? Počkaj, neby ma ešte. Jasne. Načo povedal? Už môžeš. Ty si taký. Vám nedám už vety. To je cheater lidi, co? Ja si dám skričet. Môžete pýtať i záležitosti. Haha, tak a už bude vidno.
A neskáč dole. Ty skočíš dolů. A ještě dobrovolně. Vesej. No. Říkáš, že skočíš ještě dobrovolně. No, mi stačí to za sebe, někdo tu musel zaspávat, jak spaví. A já mám vypnutý chat, to kvůli tomu to nejde. Fail. Čem zas? Ty jsi zase skočil. Jasně. Padám teďka. Ty debil. Ano? Petír. Ty pak jsem. Na spáně. Ne, ano, tam nejsem. Tak zatím ještě ne. Mě najdeš, mě najdeš. No co? A teďka pouštím shift, jo? Kolik máš teďka? Ne, lagy. Neskočím. Tak si nezná taky pěkný. Já jsem nedostal nahoru. Paráda. Jsem tam. To budeš mít jednoduchý. Srdíčko a půl. Kaspan kill. Já si vzpomínám, kolik já jsem ti zabil. Kolik máš killu? Počkej. Já za to jen opravím. Co? Je tě ho podkopat. Ne. Počkej. Tak dělá naschvál. Tak. Tp. Čau. Jedno si počkám. That's 3 kills to skoro minus 1. Ne. Pokud to máš. Hej, co to robíš? Počkej. No. Co to nič? Hej, moje. Cikám. Nekrátni. No pak se propadne. Já nie. Ne, mi spadl ten bok. To prdka. Aha, mám ho, bok. Jej, mohli. Postačí. Jecha, buď. Tak, pa. Ne, ne, jibíl. Důlež. Čau. Ne! Veš, mej. Riky. A má se tě vyřast. Je zase, on je ještě nahoře. Se musím mout. Tak, magnet. Švajne. Švajne kaput. Tak veš mu tři dva sloupy. No a to paní rychlo. Tu máš žebrak. Hej, zobrtej tým za minutu sa budu upratovať. Nechať tu.
Já jsem to přežil, jo. Kolik jí dostal? Ne. Tam padaj, i to ti tam hodím. Nein. Ne, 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 ne. To skáče. Ne. Odpojte se, postavím do píše. Těba odpojím. Neodpojíš, tak nejsi to dělat, co jsem jde. No a čo? Lagy. To jsou má lagy. Já jsem si říkal, ty nehejbeš. No nechaj, more už. Jeden cigán. Já pojdem tam, kde ty ne. No ještě tu ostanem a zbijem. Aha, tak je. Ne. To je svině. Nemám tu rýhliny. To je nebyl. To je hovado. To je debil. To je debil. To je debil. Ti dám. No však dobré. Já jdem tam, kde ty ne. Tam budem sám. A to páti nepotvrdím. Tak já se dohýlu, jo? No. Tak kde jsi? No. Já si jim stávat. Daj to pána mě. A... Tak, poslal jsem to. Já si tu. Máš to stavať? Ne. Ani já. Počkej, když to je tvoje. Co to za cheater? A moje. What? Už jsem napsal do chatu. Počkej. Tak jasný. Na spawnu. Proč? No. Pozerám si to tu. Co tu ještě je za možnosti? Počkej, jak já jdu za tebou. Ok. Kde to jsem? Já to jsem. Ne, kde jsem? Počkej, proč mám survival? Tam jsou nějaký ceruky, jak já se vám jdu podívat. Ok. To jsou jarčka. Tady je nějaký aspoň přehled. Já jsem na skyboku. Zase? Počkej, já tam zkusím brknout ještě. Tady jsou nějaké další cedulky.
Dobré, jsem na Skyboku. OK. To je nějaká hlíba, nějaký dřevo. Taky, co tam zase zkoušíš? Já to nesou. Švajne, kaput. Mohli bychom urobiť zase někdy FAQ. Do ryti. To už mám odspadná, za to já nemůžu. Za to já nemůžu. Ahoj. Středně boj se. Já už tam. Když se uhlídnou zase spadneš. Jsi měl podklad za sebou, já jsem tam neměl nic. Já jsem hlavně na těba skočil. A teďka vás nemůžu hitnout. Ne. Už to jde. Nechaj má tý cigán jeden. Klik. Po cigán čatý jeden cigán. Paráda. Tak jo. Ne, umřu. Ty dobré. Ne. Sakra. Ha. Kolik ti zůstalo potom? 4, 5. Už mám minecart. A prut. A TNTčko. No počkej, mám TNTčko. Nemáš od cím odpálit. Aha, ale tady mě to nezůstalo. A by mě určitě potom dá i jet v tom torčku. Počkej. Já si malinko pomůžu. To asi ne, a já vím, jak si pomůžu. No tak další si vezmeme. Ne. Další si vezmeme. Ne. Já sady. Ne. Já nechci koukat na Goriša. Tak krytě. Tak já si na to chvilku přijdu. No prosím, už mám i ten redstone block. Čili ty jentíčku vyšlo krásně odpad. Ne. A tady nemůžu hitout. Už to jde. Hlavně, že já jsem tě hitoval a nešlo to. No, no. To je... Asi tě to nemá rádo. Mhm. A těba to má rádo úplně, že... Mega Zeky lítá pod světem. A taky se spawnu z nahoře. Nemůžu. Taky se tě teďka nemoh. To je prostě walker, to je prostě nemožné. Ale klid. To je hlava to. Mně se taky občas nedaří. Využívám buggy. Teraz já budem tu hore. Myslíš? Mhm. Krátějka dáváš dřevo. No. Kde je ještě ten písek tady? Švajne. Jsi to trošku jednomyslel, chlapče. Švajne kaput. Tak jsi to... Spadnu se aspoň? Ne. Ale spadnu si ze sloupu, ne? Ne. Kej, tady jsem dělat, padáš. Skoro, že mi nezůstaly ty věci, co teďka mám. Ah! Kdy pak jsem? Ty udělal, to přeskočil. Ej, on mě rupe pod tím. Co tam děláš? Ty svině. Bucháš tedy, keď mě pozerám, no to je frajerské dítě. Ty máš co říkat. Vidíte, jak jsem tady stavil ten sloup, když jsi mě schodil? No. Teď se koukáš.
Teď zkoukám. On tam prostě ostane. To je... Co prostě... ti poradím? Shift je šikovná věc. Jak si... No, teď si vlastně jednu, aby se tam dává do línu. Máš ty problém. Však jo. No já ten písek si tam nezapomeň vzít. Ne, to nechci. Že se dá lehko zničit, co? Nekrať tu hlínu. Není jedno tvoje. No, že ti spadne. Ježišmarja. Kam pak? Asi já přeskočím, co? Můžu to vyzkoušet. Ne, dík. No stejně tady má výhodu, že za chvilku ti ta hlína dojde. No. Počkej. Tak, to je možná mohlo pomaličku stačit, když mu to bude mrtě daleko. Tak, pojď. Mám 10 hlíny, tak uvidíme. Chytil jsem ju. No, teď už ne. No. No, počkej, tady ještě to dřevo. Ne. Švajny. Na, už běžím. Kolko máme? Už? 25 už. Minut. No, tak 30. Max. No to ještě stihnu. To stihnu, neboj. Mhm. Pustím samozřejmě ještě asi 10 minut předtím. Co potom ještě nevíš, co jsem natáčel. Ne, proč to robíš taky to chovadiny? Je docela sranda poslouchá, jak se nervuješ ještě jdeš pustit flaps. No, teď jak se sem dostaneš? Máš to na Tomáš. Ne. Teď se říkám v trčicích. Já se skočím ještě pro hlínu. Ne. A jenom se dostanu. No a. Možná jsi tam ten most mohl nechat. Bys měl možnost se dostat zpátky. A ty bys jima přišel sadit. No to je možný klidně, ale... Aspoň bys se dostal vždycky zpátky na ten most. Takhle se nedostaneš už nikam, až tě schodím. No a čo? Ne. Ne, ne, ne. Vyšáhnu. Ještě nie. Já se mohli to zahrát. A padáš taky, takže máš smůlu. Ne, prečo? Som ťa iba ja neschodil, prdele. Island? Tak tam tu. Tak tady se ukáže. Ne. Tak skákej, chláně si to skočíš. No nevím, proč se snažíš. On tam ostane. To je prostě. Já, ah, taky jde. Tak pojď. A ty se mě divíš. Svině. Ale teď za to nemůžu, teď jsi to udělal sám. Jo, tak se uklidním, tak pojď. Čekám. Máš do prdele. Tak, vejít. Ne. Já to si tenkrát vymyslel tady tu hodu. Jo? To je prostě laker, to... To prostě nepochopíte. To je prostě láke, ryba, nič nevie. Ale čo som zase napísal? Co som napísal? Ty jsi tady, tak ja nechápu, či furt si vieš. Vieš do prdele. Ah, great.
Tak jo, klid, jo. Když už nebudu schazovat, OK? Goro zabil hráče Mega Zekir. To se mi líbí. Zabil. No fakt jo? Bylo to máme psaní, se to přečti. A hně, že jsem spadl dole. Ty jsi se odpojil? Možno. A zase se připojil, čtu to. Se odpojil a pak se zase připojil. Jasně, můžu teraz přihlásit, když ano. Ale to fakt? Viděl. Ale fakt to tady je. Mega Zekir se odpojil ze hry, Mega Zekir se připojil do hry. Fakt to tady čtu. Zase se odpojil. No, lebo se nemůžem přihlásit, lebo bude vidět, ano. Víš čo? Co? Nič. No, heslo. To mám vypnout. Vypínáš, že jsi to zdal? Ne, na ten tvůj blok nejde skočit, to tam povíš, teď se to zkusil, nejde to. Dobré, ukončme to. Obo já se nemůžu připojit, on mi bude vidět těslo a to nechci. Tak jo. Já jsem na spawnu, tak... Pět. Ale prostě Zeky to neumí, no. Ne. No, fem. To bude být no akto pomenované na servery more. Ukážem na svoju pečku, hej. On to bude aj tak na ničke, že nie ste na hamači. Aj som ty, jo. Čo? Aj som ty. A, hop, hop. Tak jo. Děkuji, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za shlednutí, doufám, že se vám tady to video líbilo, že jste se možná trošku i pobavili, jak se tady Zekir nervoval, že ano. A Zekir. Ne, uražený ho. No nic, tak my to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za shlednutí a zase někdy, ahoj. Čus.